Taker of Souls. Taker of Souls, také známý jako Šejtan, je děsivá temná bytost s ještě děsivějšími schopnostmi. Je jedním z členů tzv. Deidats, jejíž vůdcem je Kandaria Démon. Taker of Souls je z této skupiny ten nejnebezpečnější a je tak jediným známým Deidatsem, který může silou soupeřit se samotným Kandaria Démonem. Hlavním cílem a motivací Takera je získat 5 duší, aby vyvolal a tím i vypustil mocného démona známé jako The Animation. Děsivá bytost, která slouží jako stělesnění jeho fyzické podoby. Taker of Souls je oproti ostatním také nejagresivnější. Neprojevuje se žádným sadistickým humorem jako ostatní Deidats, ale přesto rád brutálně mrzačí své posedlé oběti. Taker má tendenci ubližovat ostatním předtím, než na ně zautočí. Přesný důvod není znám, možná chce svou kořist vystrašit, nebo to dělá čistě pro své potěšení. Také je oproti ostatním brutálnější a vykazuje méně inteligence. Proto skoro vůbec nemluví a jednoduše útočí. Dále je mnohem odolnější a dokáže pokračovat v útoku i potom, co obdrží vážná zranění. Jediné, co ho zaručeně zničí, je destrukce mozku. Taker of Souls má schopnost se fyzicky projevovat, aniž by někoho vlastnil. Když se mu podaří získat 5 duší a vyvolat The Animation, získá řadu nových schopností. Například dokáže rozbít brýle pouhým stiskem, zvednout jeep do vzduchu lehce jako papír, pouhým dotykem spálit něčí ruku. Není jasné, zda Taker nenávidí sluneční světlo, ale jsou známé 3 způsoby, jak ho vypodit z těla hostitele. Buď upálením hostitele zaživa, pohřbít hostitele zaživa, nebo rozporcovat jeho tělo. Pokud byla použita jedna z těchto 3 metod, Taker of Souls bude nucen hostitele opustit a hledat si hostitele nového. Nejbezpečnější metodou z těchto 3 je pohřbít hostitele zaživa. Je zajímavé, že pokud je tělo hostitele poškozeno, ale hostitel se dokáže uvolnit ze spáru Takera, jeho tělo se vrátí zpět do své původní podoby, což znamená, že ten, kdo přijme všechna zranění, je samotný Taker of Souls, nikoli hostitel. Stejně jako Kandarian je Taker nehmotná entita z jiného světa, kterou lze vyvolat pomocí varianty Necromonicon, která se v tomto případě nazývá Naturum Demonto. Úplně poprvé se mu povedlo posednout jednu dívku a pak vyvolal naprostý chaos. Zabil matku posednuté dívky a než se mu povedlo uprchnout do lesa, zajali ho místní lidé. Jedna stará dáma pomáhala vesničanům spolu s otcem dívky při rituálu. Ve skutečnosti se ale jednalo o upálení dívky zaživa, aby tak zajistili, že se Taker of Souls nedokáže převtělit do nikoho jiného. Otec se prvně zdráhal, ale nakonec byl donucen sdělit dívce pravdu o tom, co se stalo její matce. A to v době, než Taker of Souls převzal její mysl úplně a začal se otci posmívat. Po tomto rozhovoru otec svou dceru upálil. Během toho Taker of Souls zhrval s měsící rozkoše a bolesti, navzdory tomu, že byl bezmocný. Jako ránu z milosti pak otec střelil brokovnicí svou dceru do hlavy a tím zabil jí i Taker of Souls, což způsobilo, že byl Taker vyhoštěn do podsvětí, odkud stejně přišel zpět poté, co se mu podařilo získat jednu duši. Taker of Souls byl bezbožně přivolán, když muž jménem Eric přečte nahlas pasáž Naturum Demonto, která se mu podaří rozluštit. Taker okamžitě najde perfektní hostitelku jménem Mia, která se v místnosti nacházela. Hned na to se pokusí dívka utéct, ale Taker ji pronásleduje. Mia nakonec zakopne ovinou révu, která se před ním objevila. Přes její sukni se pak proplazí Taker přímo do jejího těla. Mezitím Mia křičela v agonii, ale Taker slavil vítězství, jelikož se mu konečně podaří rozběhnout jeho plán nad nadvládou lidstva. Posedlou Miu pak najde její bratr David schoulenou před dubem naprosto vyděšenou. Spolu se pak vrátí zpět do chatky, kde Mia prohlásí, že je s nimi nějaká zlá síla, ale nikdo tomuto varování nevěnuje pozornost. David se později vydá do sklepa, aby se zbavil pytle, v kterém jsou mrtvé kočky. David pak venku najde svého psa zavražděného spolu se zakrváceným kladivem. V tu chvíli se promítne záblesk, v kterém Mia bije psa pravděpodobně předtím, než ji našli ostatní. David se okamžitě vrátí do chaty, aby našel Miu, ale Olivia mu řekne, že je ve sprše. Mia se mezi tím ve sprše ošklivě popálí tím, že horkou vodu naplno roztočí, čím splňuje část tzv. Knihy proroctví, a to část o symptomech posedlých. Jde tak poznat, že Taker of Souls měl už v té chvíli na ní obrovskou kontrolu. David ji poté chce odvést do nemocnice, ale když zjistí, že silnici zaplavila řeka, přes kterou nelze přejít, musí se vrátit zpět. V chatce pak Taker konečně získá úplnou kontrolu nad míjným tělem. Přijme jí pak projít obývacím pokojem s brokovnicí a střelit Davida do ramena. V té chvíli pak neviditelná síla prorazí dveře chaty a přiletí k Mii.
Taker of Souls se začne skrze její tělo démonickým hlasem celé skupině vysmívat a několika souběžnými hlasy poznamená, že všichni dnes večer zemřou. V té chvíli už totiž může Taker of Souls svolat další menší dejdac, které čekají na dalšího hostitele, které mohou posednout. Mia pak spadla na zem. David okamžitě řekne Olivii, aby sebrala brokovnici, ale to je to, co Taker of Souls plánoval. Mia chytí Olivii za paži a ta si stihne všimnout, že se její oči z modré změnily na žlutou. Pak Mia vyzvrací spoustu krve na Olivinu tvář. Jako odvetu ji Olivia hodí do sklepa a Eric ji zamkne. Když se Mia snaží prorazit sklep, rozhněvaná Olivia navrhne, že do Mii napumpuje více sedativ, s čímž souhlasí i David. Ale Eric poznamená, že to fungovat nebude, jelikož jednají s nadpozemskými silami, které Miu pouze ovládají. Krátce poté Olivia odejde, aby se uklidnila, ale kvůli krvi, která na ní byla vyzvracena, je posedlá jedním z dejdac od Takera, což bylo uvedeno i v knize Naturum Demonto. Olivia pak vytáhne nůž a začne si řezat obličej. Za chvíli pak najde Eric a Olivia, nyní dejdac, na něj tímto nožem zautočí. Posedlé Olivii se podaří Erika několikrát bodnout, ale zraněný Eric popadne velký střep u toalety a tím Olivii zabije. Dejdac se tak povedlo získat pouze duši Olivie, ale Taker of Souls měl další plán. Natálie, kterou David požádal o nějaké zásoby, uslyšela zvuky ze sklepa a proto se tam šla podívat. Taker využil míň plačící hlas jako návradu, čímž Natálii podvedl. Jakmile si Natálie uvědomila, že se jedná o past, pokoušela se uprchnout jen aby se jí připoutaná a posedlá Mia zakousla do levé ruky. Mia pak pokračuje, popadne zatahovací nůž a přeřízne si vlastní jazyk vedví. Pak políbí Natálii. David naštěstí zasáhne a otlačí ho od sebe. Taker of Souls se jeho pokusu pouze vysměje a řekne Davidovi, že je Mia znásilňovaná v pekle. Později je Natálina ruka nakažena a jak se jí nákaza šíří po celé paži, pokusí se jí ovládnout další dejdac. Natálie stěží drží kontrolu nad svým tělem, okamžitě popadne elektrický nůž a hodlá si ruku useknout. Taker of Souls je proti tomu, ale stejně se zachichota, jelikož je tenhle pokus opravdu špatný. Díky polibku je totiž Natálie posunutá ještě jedním dejdac, kterému se již podařilo jí posednout a ovládnout její tělo. Mezitím Eric říká Davidovi o plánu Takera. Jakmile zlo pohltí pět duší, obloha znovu začne krvácet a Abomination povstane z pekla. Také mu řekne, že jediným způsobem, jak zachránit duši Mii, je zabít jí. A to tak, že jí zaživa pohřbí, rozsekají nebo upálí. David nejprve váhá, dokud Natálie, nyní další dejdac, nezautočil na dva další muže šroubovákem. Oba se příšerně zranili, ale David jinak je střelí zbraní do druhé paže. Natálie, která už není pod vlivem dejdac, se vyptává Davida, proč ji ubližují a proč ji tak šíleně bolí obličej. Pak zemře na ztrátu krve s duchem Dejda v sobě, který se prohlásil pánem nad její duší. David vyvede Erika ven z chatky, Erikovi řekne svůj plán na zapálení celé chaty pomocí benzínu. Nicméně Mia začne zpívat u kolébavku, kterou slýchávali s Davidem, když byli oba malí, což je ve skutečnosti zoufalý pokus Takera, jak přežít. Když David u kolébavku slyšel, zjistil, že je nemožné jí takovým způsobem zabít. Místo toho ji plánuje pohřbít mimo chatu. O chvíli později vkročí domů do sklepa, aby ji přesunul, ale Mia na něj zautočí pomocí zatahovacího nože. Poté strčí jeho hlavu pod vodou a začne ho topit. Najednou se objeví Eric a udeří ji do hlavy, čímž ji na chvíli přivede do bezvědomí. David, nyní zachráněný, poté truchlí nad Erikovou smrtí, ale nyní je pevně rozhodnut Miu pohřbít. Když David začne pohřbívat Miu, stáhne se Taker of Souls do nitra Mii a dovolí jí promluvit. Mia pak celá vyděšená zpanikaří a začne Davidovi říkat, že nemůže dýchat. David ji ale stále pohřbívá, protože věděl, že když ji pustí, zautočí na něj. Taker of Souls celý rozuřený, že u kolébavka, kterou zpíval dříve pro pokus o přežití, tentokrát selže, použije Miinu minulost proti Davidovi. I to ale nepomůže a tak se Davidovi podaří Miu i s Takerem of Souls uvnitř jejího těla pohřbít zaživa. Taker of Souls si uvědomí, že prohrál a proto je vyhnán z Miina těla. Když se Davidovi podařilo oživit Miu, jelikož Taker opustil její tělo, následovalo krátké setkání mezi oběma sourozenci. David řekne, aby počkala u auta, zatímco on se vrátí do chaty pro klíče. David ale neví, že rozhořený Taker of Souls využije dejdac, který vlastní Erikovo tělo. David v chatce popadne klíče, ale najednou ho upoutá pohled na obrázek, na kterém je Mia, Erika, Olivie a on, jak sedí na gauči a usmívají se do kamery. Když se pak David otáčí se smutkem v tváři, pod něho posedli Eric kleštěmi. Davidovi se podaří uprchnout,
i když ho Eric sleduje. Mě okamžitě spatří zraněného bratra a vyrazí k němu. Stále ho přesvědčuje, ať se spolu pokusí uprchnout, ale David dávno ví, že ho Taker nejspíše posadil také. Vytlačí proto Miu ze dveří a zamkne. Navzdory jiným výkřikům, David vystřelí na kanistr s benzínem uvnitř chatky a ten spane. David a Eric pak společně v chatce umírají. Z nebe pak začne pršet krev. Taker se zvedá ze země a vypadá jako temný dvojník Mii. Taker popadne Miu za zápěstí a tím ji okamžitě spálí. Mia otrhne ruku a rozběhne se k jeepu s plánem, že uteče. Taker však rozbije okno a popálí Miinu nohu. Podaří si ale uniknout jeho sevření a vplazí se do malé liščí díry pod kůlnou. V kůlně pak hledá zbraň, kterou by mohla použít. Od mačety se nakonec dostane k motorové pile, kterou naplní plynem. Když chce nádrž zašroubovat kvůli obrovskému strachu, upustí víčko a to se odkutálí k Takerovi, který se před ní najednou objeví. Začne vrčet a snaží se vydrápat Mie. Ta se nakonec kryje za regály ve snaze získat nějaký čas, aby mohla motorovou pilu nastartovat. Taker ale neváhá, ozbrojí se mačetou a bodá do zdi, až nakonec Miu pořeže na noze. Mia pak uteče skrz díru v kůlně, schová se pod jeep, zatímco Taker vyjde z kůlny s mačetou v ruce. Mie se pak podaří uříznout Takerovi obě nohy. Mia dokáže vyklznout spod jeepu, ale Taker, lépe řečeno Abomination, převrátí auto jako peříčko. Auto pak přišpendlí Miinu ruku k zemi, čímž je nyní v pasti. Mie tak nezbývá nic jiného, než si vlastní ruku utrhnout, aby mohla Takera zabít. Když je nyní bez nohy Taker plný strachu začne vyhrožovat, Mie odpoví motorovou pilou, kterou mu vrazí do pusy. Pak ho rozpulí ve dví. Když krvavou zem pohltila démonova zmrzačená podoba, krvavý déšť ustává a Mia získává náhrdelník, který dal její bratr. Nasadí si ho a pak odchází z hořící chaty pryč, někam do lesu, kde zmizí. Nyní je Taker of Souls v podsvětí, kde čeká na dalšího hostitele, který ho nevědomky vyvolá. V té chvíli možná nebudeme mít takové štěstí, jaké měla Mia a my se pak budeme bát toho nejhoršího. Zmrzačených lidí bez noh, ruk nebo trupu, kteří se nás budou snažit posednout.